Dneska se půjdeme na to, jak zmenšit váš input delay na vaší myši a klávesnici. Budeme potřebovat tady tomu těch 6 souborů. Ptáte se proč 6? Když tady vidíte, že máme dvakrát mouse jednou keyboard. No, u každého souboru máte číslo. Buď to tady máte 50 GGOS default, anebo 100 Windows default. Takže v případě, že by vám klávesnice nebo myš přestala fungovat, respektive ten delay by byl třeba horší nebo něco, což by se nemělo stát, ale v případě, že by se něco pokazilo, tak si aplikujete tady ten tweak. Tak co první uděláme, použijeme všechny ty, kde je napsáno GGOS default anebo 50. Takže já to mám tady ty, takže tak jen odklikneme jenom. Tak teďka by se měli mít úspěšně tvíknutý vaši klávesnici a myš. V případě, že by vám to teda nešlo, tak klikněte tady na tyhle druhý. Takhle to prostě kliknete a čilujete, máte to defaultně nastavený. Jinak budeme potřebovat tady tu složku, kterou naleznete jenom v Discordu. Na Discordu v položce FPS Boost, tady můžete si všimnout, tady je napsáno 0 input delay, tak to si stáhnete, budete potřebovat WinRAR a nebo 7zip nebo cokoliv otevírá zazipovaný file. Jinak v rychlosti si ještě ukážeme, jak se dostat na Discord. Půjdete na můj YouTube kanál a kliknete úplně vpravo na Discord, vyskočí vám takovýhle okno a vlastně budete tam mít invite a hodí vás to sem, takže chillujete a pak v té kolonce FPS Boost vše najdete. Tak doufám, že vám tady to video pomohlo, budete editovat rychlejc a všechno a vidíme se u dalšího videa.